Zdravím, a vítám vás u SPR Nalecka v Tuminky Kanos, tohle je hra Mindzy a je to se mnou Misazen. Nazdar. No, takže skončili jsme tam, kde minule jsme skončili, ale začínáme tam, kde jsme minule skončili. A s tím, že je to snad den, ani ne, půl dna, co jsem to nahrál, ale abyste nám radili. A my jsme zkusili projít ty obrazy. Za což vám děkujem, že aspoň nějaká aktivita. Každopádně, zase, že tam nic není. Já to něco vidím, ale nevím, jestli tam do toho nějak dostat teda. Kde? Za tím obrazem? Jo, něco vidím. Jo? A jak se tam dostat, že? Zatím je to? Zatím je... no, honem. No, to co tady svítí, ta redstone lampa. A tady taky. Jo. Ale jo, jistě, to je jenom redstone. Redstone lampa, a počkej, tak něčím by... Tak hledej něco, s čím by... Ačka, se to ještě dojím. Asi nic není. Nic je redstone. Počkej, něco, čím by se to dalo zaktivovat. Asi nic není. Spíme ještě pijám nahoru, jestli tam je to ještě taky pár obrazů. Tak počkej, ty obrazy, tak zkusím na to logicky. Ty obrazy, je na ně nějaká ženská a před ním je kaktus. Kaktus. Počkej. Obraz. Jsem se chtěl léko. Já první. Sakra seky. No, už je to jenom jako. Já nevím. A hodně dány, aby to ladilo, ale myslím, že asi. Tak proč by to tam dávali? Proč by dávali redstone... Redstone lampu za to, za obraz? Když se třeba nevaruje, třeba nás, tady jsme, že někdo sem přichází. Myslíš. Sakra se mi to seká. Vlastně nic není teda, jako jsem mi znal, že... Určitě ještě napište, jestli vlastně co nenapadá, ale... Nějaký to třeba trochu přes obraz. Zkusit to. No, to je taky možný, no. 15 sekund trvá, než nás to odlovne. Počkej. Trápi. Skovanej tady. To. Ne. No, nic to. Takže asi nic? Asi nic? Zase, že tam nic není, jakože... Ještě... Ledavý... A to je ten kaktus. Kaktus už mám v inventáři, to už nepotřebujeme. Je to tak jakoby úplně stejný, víš, že vždycky ty obrazy. No, ale možná by to mladilo, aby to bylo trochu divně, kdyby tam... No, to je pravda. Tady jsou, je to všechno tak symetricky, že by to bylo divný, kdyby tam... No, asi, nevím. A je to určitě zajímavý. Nevíš, jak funguje ta bandáž s nůžkama tím. Nejdřív potřebuješ, když někoho chceš ohýlovat, tak myslím, že nejdřív na něj dáš tu bandáž. A potom ten papír. Vidím ho jakoby léčíš a bude ho to regenerovat. Počkej, to je. Máš to zraněné? Mám raz, dva, tři, čtyři srdíčka. A potom chtěl hned bandáž. Ne, to jsem se zkusil sám sebe. Nejdřív, no to červený a potom ten papír. Co ti to píše? Musí začít aplikovat bandáž, ale to aplikuju sobě. To je vylečené, si nec. Ne, teďka mi to napsal, že jsi mě začal bandážovat. Jo, už mě ulečil. Dík. Takže jak jsi to, a kolik máš ty srdíček? Já mám půl srdíčka mi chybí. Hodil jsem pravým távím. A jsem tě bohl bandáží, pak jsem tady použil tu rose, jako červenou barvu, a potom nůžky. Takže nejdřív papír, jo. Potom bandáž, potom nůžky. Jo. Dobře, to si musím zapamatovat. Dobře, tak dík moc, mám. Půl srdíčka mi chybí. To je dobře.
Tak jako já rád pomůžu, co jako. Jo, tak určitě. A většinou hru za doktora, víš, třeba to je Battlefield a tak. No nic, takže jídlo máme. Jo, ani se. Jsme na jezení. Tohle místo bych teda si udělal jako klubovnu vůbec. No, už je to naše místo. Už je to naše, prostě už nám to nikdo nevezme. Oh, co se lak. Au. Dobrý. Au, ne. Jo, dobrý, žiju. Ne. Sakra, nesekej se. Dobrý. Jo, takže to vlastně... Ty prostě, zombík. Ty tam moc nechoď, ty ne... Bůh, no. Dobrý. Bych prošel vesnici, se podívá, se něco není. Jsem za trocha seká, bez se kvůli tomu dešťu, vždycky. Dešť, tak klesnou brutálně v PSK. Co? Nic? Tam vidím v dálce nějaký hráče, a ty se tam problém dělat nebudou. Počkej. Co to bylo? Ty jsi to otevřel? Jo. Instant health, OK. Jo, tady ty dveře. Další instant health. A? Co je? Co je? Co se stalo? Co se stalo? A já můžu zmáčknout, sakra, seky, hnusty, lagy. Dobrý. Že já nemůžu zmáčkat na žádný pressure plate. Počkej. Vidíš mě teďka za před tebou? Já tě nevidím. Aha. Takže to bude zase sek. Yeah. Zase se budu muset odpojit a připojit. Jestli já to zatím stříhnu, ať tady nekoukáte, jak tady 40 sekund čekám, než mě to zase pustí na server. Tak jsme zpátky. Na mysl na prej někdo jde. Je tady vidím dole. To typka, který chodí. Myslel tak. Že mě teď zabil, by mě fakt chodil na... ty co? Nejď. Nicméně... Mám nevím, že má luk. Jo? A možná blbě vidím, ale radši tady... Myslím, nevidím, naštěstí. No až přiletí šíp a trefí mě do hlavy, jak to ucítím. Ale ucítíš, že bude mrtvé. Zkusí není to. Tak chvilkový takový to cukání. Nervový. No. Ender eye, please. Co je? Co je? Rozbírám, jak nefungoval pešte pojďte. Ty jsi to rozbil. My jsme to rozbili. Už se osadí nikdy v životě nedostanem. Tlačítko nefunguje taky na hlavky, tlačítko to. Nesmíme podléhat panice. Aaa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 
Jsem opravář. Jsi to opravil. Jsi pánic. Nebo jsem vyšlašenou opravu. Tam Vše? Za týpkem běhají zombici. Ubedem ho. Je to fakt instant heal. Zombici na hradbách. Pojedem barák a půjdem se po něčem podívat. Ten baráček zapamatujte se, tady bude mít let. Se vždycky budu chtít to jít. Jinak ještě se nás někdo ptal v předešlých dílech, na kterým se hrajeme, na EU jedničce publiku. No, i když minule jsme tady hrajeme na EU dvojce, protože EU jednička nejla. Jo, to je pravé, EU, minule jsme na EU dvojce. Když to půjde EU jedničce, budeme většinou hrát na EU dvojce. No. Tak, čeká, co je to za zombie? Bych chtěl nějakou ganku. Můžu jsem viděl nějaký ganmo. No já to je, tak ono, ty zombice, když jsou po jednom, tak se to dá, no, když jich je víc, tak docela problém. Patrně. Tak rád, zombie, tím směrem.
On se blíží. Ale jsem barák. Sakra, proč mě nedoslyšet zvuky? Ano. Minecraftu. Tak je dělá. Jak se to seklo. Slyším až moc dobře, spíš si říkám, že to mám nějak moc na hlavu, teďka se mrknu. Ale mám to dobře. Čeky. Sakra, nějaký. Hej, počkej, jsi v klidu? Jsi v klidu? Já v klidu, všechny zavěr. Podělal jsem a zdrhlo. Zjistil jsme dva. A nějaký jablíčka. Jestli chceš, tak pojď nějaký můžu dát. Jo, kde jsi nahoře? No. Čekaj, opaté, ty schody jsou divný. Ne! Idiot. No. Ježišvarja. No, to je díra, hop. Super. Tady, naša. Jdem si. Dej mi babko. Jedna jabka. Ne, nebudu zpívat. Hele, truhla. Byl v ní kalhoty, tři kalhoty. Jo, hodně kalhoty. By se měli stejně. To jsem se dlouho neslyšel. No, bacha, so, vidím tam dva Niky. No, já asi jako zůstanu tady nahoře, když vidím toho týpka, co má ten look. Aha. Teď jsme bezpečí. Zatím. Zatím. Toto týpek, který má vyenchantování. A nějaký týpek se nás dívá. Dívá se na nás, kouká. Ja. Hello. Hello. On tak vlastně netrofej, bych chtěl, by musel bych sem přijít, ale ani bychom ho počkali. Zabili bychom ho. Jo, jsem na střeše. Assassin's Creed? Assassin's. Fuck dobrý, vlastně máme větší výhled. A můžeme přeskočit na druhou tu. Jo, ten týpek se mi v tom nelíbí. Ahoj. Zamávat mu musíme. Ne, idiot. On mě hitnul mě. No, právě. Tak jsem mu zamával, on mě hitnul. Mám pocit, že jsem prdě. On moc nebo netroufne. Počkej. A kudy jsem byl, když jsem se tudy, že? To si musíme hlídat. Oko nebo smrt? Pojďte nahoru. Kdo to psal ti dole? Já nevím, nějaký snovce, nevím. A čekaj, já nevím. Tak... Jo, to tam je ten dole, no. Tak mám ho, já to oko nepotřebuji, jak mám ho dát. Já nevím. Ale konec opotřebuji, když to dostal každej, má. Já se to ztratil. Tak já mu ho dám. Třeba nás nechaj. Jo, ale když to vyhodíš, tak to stejně zmizne, ne? Nezmizne. Jo, to vezme teda, no. To teda si jde, jestli teda jako nebudu, až vyjde. To všechno dáváš, to. Tak to oko je k ničemu, že to jenom kdybys chatoval. No, no, ale když vidíš, že tím to oko dáš, že tě nezabije. No nevím. Aha, právě. Já jsem se tady ještě nikdy použil. Zomba. Zomba, ale to je zase, že trochu vypatlený. Jako každý jiný zombík. Hele, už se dostal na hrubach a běží sem. Dobrý. Co to je? Co, jsou tam furt dole ty. Co? Tam je tam nějaký týpek. A on to nás čeká s lukem, bys tady vylezem, tak nás sejme. Ha? Tak co teď? Mid look, tak ukážu, tak se střílí, ale já když já luk nemám. To je blbé. 14 minut a ještě jsme se ani nehnuli z toho lezbara. Protože to bude fakt velmi zaživný díl, hej. Somebody, help me. Guys, co chceš? Guys, I kill you. I need to sneak about. Cože? Já si tam mám jako chodit v čupu nebo co? Sneak je co? Večeře, ne? Ne, sneak je jako chápiš jako pomalu, nevím, jako čupu nebo chodit pomalu, okay. Tak si bych to přeložil. Co potřebuješ ty? Ta... Jo, střílí, jo, je to čup. A dal to víte.
Hej. Ježíš. I give you Střílí, vole. Mašině máš takový vodochust. že se zasekl na stromě a co jako já s tím udělám. Na co jako? To je tvůj problém, ty kámo. Ten... On ale tak šipí, že bude konečná, tak ať se šipí a... E, pozor! Do sem. Jo, obchází horu, ale. Ta horu, bara. Super. Tam bych hned nechstal, ty vole. Tak máme sakra, máme výškovou převahu. Co jo, no. Naštěstí tady zase má jen vluk, ale nemá ganku. No. Slyším zombíka, on to je to, to mě tuto chvilku netíží. Tak víte, je nádherný příklad toho, že jak lidi můžou být hajzdy. My teďka nemůžeme se odsaďhnout vůbec. Ano. Když tam lítnem, tak... No, zabije, protože... Bez tak máme lepší vybavení. Ale jsou tam zombíci, takže... What the hell? Bacha, je na protějším baráku někdo. Fuck. Nechci říkat, aby večer jsem dovnitř, protože tam bude mít lepší šanci na přežití teda. Tak jdem dovnitř. Šup. A tady pokud vyjde, no tak co, vyjde do toho patra, do něho skočíme a vrabím ho. Dobře. To má šanci. Takže on je taková... panopka, že on se nás zde troufne. Kolik máš srdíček? Počkej, ty jsi si bandáš, co? No, mě trefili jednou, no docela, tak... Počkej. Teď velmi hlavně. Dík, jo, healuje mi to. Dík. To je lepší, protože pokud... Mě tě mám potom už později zabít. Hej, mám lopatu! Yes, man! Lopatu. Fakt jsi tvrdý. Fakt jako prostě... A tohle bych neměl říkat. Tak co to je? Super, mám další jabko. Aha. Tak já nevím. Tak jestli... A tady nestojíme a furt nečekáme, tak jestli to nemám stříhnout, až se něco... No, radši jo, to je trochu nudný. Takže co uvidíme, až se to nějak vyřeší, tato situace. Tak jsme zpátky. My jsme v našem úkrytu a za našema dveřma se odehrává něco, co bych popsal jako brutální vražda. No, já si pravdu, že jste stačil otevřít a zjistit kód na otvírání těchto dveří a že se rozhodli, jak otevřou, tak je zabijeme a nebudeme se s ním štvat. Danke. Thank you. Jestli, myslím, že na tom stojí, jestli na to šlapne ten druhý, tak jsme docela na hraní. Ne, jak prostě otevřel geně blítnem, hnedka. Jo, chci se vykopat prostě z toho, no, večkem a... Jo, jako vyhodlám, že oni můžou být třeba hladový, toto, my máme health pointy, máme jídlo, máme vodu. Máme všech. Já nevím, jestli se tady může bojovat, ale to už je jich problém. Teda mě upřímně srdce celkem bije. Já jsem, protože my jsme, co jste neviděli, tak jsme z toho baráku vylezli ven. A těs, úplně jsme se proplížili až sem. Aha, a jsme v prčicích. Jsme v prčicích, ošlapila to oba. Tak. Dneska bude pak zažívný díl, teda jsme se nepochnuli z jednoho města. No, každopádně je to docela... No, ten Daisy taky hraje tak trochu za Mindy se trochu pomalejc. No, a teďka... Oni neví, že jsme tady. To je prostě, já se vyčupíme. A ten Niko totiž vypadá, že AFK nebo něco. To nevím, že se nemůže bojovat, ale to hrčit nebudu. No další možnost by byla, a to by bylo trochu srabáctví, že bychom se odpojili. Oni do těch 15 sekund na to nepřijdou a... No, možná. Ale možná to srabáctví, no. Zase. You there. Já myslím, že o to, tyjo, na to přijdou, oni se tak tupí nejsou.
O hodinu později. Ach, to je teda. Tak je pravda, že by na to asi přišel každý, když tam jsou dva pressure platey. A... No to je došlo rychle, teda, no ale... No tak, ty během ty bych se nevím, že se odpověděl, nebo čupa. To je pravda. Fůj, bije srdce, ty to je horší než u Dispec, co to je? Jo, bije mě taky dost. No. Jo, čupl, to je hajzl. Všichni čupíme. Ten Niko je totiž odpojený. Nebo AFK prostě. Já jsem začekal, že bude nějaká akce, jako. Napínavý jak šandy, jo. To je slabý slovo. Nezvěně. To je v prčicích. Co to je? Jak, buď, jež to je? Tam přeskakuje, vole. Buď fakt nevím, jak to otevřít, anebo čekáš vylezem ven. Ale což je asi... No nevím. Protože, nevím, no. Spíš jsem myslel, že jsem došel a že to je Niko. A počkej, a to jsou oba dva, že? To je ten, co po nás střílel. No než to byl Niko, z toho, že to bylo něco na sl, si myslel. Tak jak se jmenuje ten druh? Nik, ne, to jsou jiní, tak já nevím, mám, zautočíme na ně, jsme dohodnutí, jak nezautočíme. Jo, on jde nahoru. Nevrátce se sem, prosím, už pryč. Pryč. Mě tě nechci on zabít. Ne. Teďka mu píše, tam stoupne, on tam stoupne. Otevře se to, my se ani vyřítíme. Jo, pro chomplej. Ah, tak jo, jsi připravený? Ready? Dělej. Co dementí. To je samý na čurák, já. Na kamenej, to je šprčicích. Je sorry, sám si o tebe bouchl. Ne, mě zabili. Zabiješ ho? Kurá, jaký zabil, sakra. Je, yeah, ale jednou se zabili. No, to je to bočí, tráve. Sakra. Se rozbil méč třetí. No, já bych se na to už vykašlal dneska. Takže... Máme 22 minut, sice jsme se nepohnuli z místa, ale... Nebojí mi se takhle nevadí. Upřímně mě bije srdce jako prase. Tak dá se zabili, to je nepříjemné. A jsme tak zkusíme to příště, no. Takže příště zkusíme se tam ještě dostat do toho baráku, to je takový naše hlavní stanoviště teďka. Příště budeme prostě trochu víc. Jo, tak vždycky. Tak nějak líp, no. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak ho lajkněte, prosím. Pokud nemáte odběr, odebírejte a komentujte, nebo tak. Takže snad u dalšího videa, čau. Ára.